Natáčí se. Michálek chce taky. Dělej, otoč se na Michálka. Tam. Otáčíme. Pojď. Přibližuje se. Natáčíme. A zvedni ho někdo? A něco zaspívej, Kristián. No, zaspívej. Rychle. Ne, čekaj. Šel zahradníček do zahrady, motikou, vykopal tam malinu velikou, rozmul, nebyla toho malina, byl to vše, vyhodil ho zahradníček, šlo k ven. No a teď se ukončíme. Ještě druhý.